18.3.1944 se narodil trojnásobný mistr světa, brankářský démon 70. let Jiří Holeček s přezdívkou Fakír, vítěz zlaté hokejky z roku 1974 a také náš bývalý kolega. Jiřímu Holečkovi přejeme všechno nejlepší k 80. nám. Hlavně zdraví a doufám, že má doma tu masku, protože tu jsem vždycky obdivoval a hlavně, ať si užije přesně ty narozeniny a zdraví do budoucna. Jediný brankář, který v 70. letech dokázal vychytat a zastavit rozjetou sovětskou hokejovou mašinérii. Tak nejradši vzpomínám na zápasy proti Rusům, protože v době, kdy já jsem hrál, tak na mistrovství světa je nikdo neporazil. Tak jsem se na ně vždycky těšil, protože kdo je mohl porazit, jsme byli jedině my, ne teda každý zápas. A když se nám to povedlo, tak to jsme měli největší radost hokeje. Já jsem se na ně vždycky připravil a když jsem viděl, že to míří tam, kam já myslím, no tak jsem tam hned šel, že jo. A oni jenom kroutili hlavou a říkali, že to není možný. No a já jsem říkal, je to možný. Jo, neříkal jsem, jak to dělám. Že to promyslím před zápasem a ty 3-4 nejnebezpečnější hráče si představím, jak to bylo minulé a jak kam mi dali góly, no a pak takhle připravený jsem šel psychicky jako připravený na zápas. Za mý doby každý brankář měl svůj typický styl. Dneska ten styl je všech stejný. Všichni, když vidí, že se připravuje útočník ke střele, tak už bráně klečej. A každý chytrý hráč, kterých je tam asi málo, bezmyšlenkovitě, kdyby to střílel nahoru kolem hlavy, tak je všechno gól. Jo, představte, takhle je vysoká branka, on si klekne a má nad sebou takovýhle místo. Všechno, co jde kolem hlavy, skončí v bráně, protože on má ruce dole. To nestihne. Možná návod pro českobudějovické a brněnské střelce. Jirko, díky za skvělé zážitky z vaší kariéry. Ještě jednou hodně zdraví. Milane, díky za spolupráci. No a